What's up guys, vítejte u dnešního videjka a dneska tu máme další unboxing, first feel a review a tentokrát je to na moji dream kostku. Pokud byste se mě reálně 6 měsíců zpátky zeptali, kterou kostku si fakt jakože přeju, tak bych řekl tohle. OK, takže na boxu už vidíme, že Maglev WR, a je to trojka teda, a je to moju. Doufám, že to neotevřu z té strany, jdete ten accessories box. Jo, samozřejmě, nejak jinak. And you fail. Accessories box zavřeme zatím. Aha, jo. A první, co tady vidíme, tak je to trošku jinačí. A protože to je ta řada WR, tak to má takovýhle speciální box. Wow, ok. To znělo hodně, hodně dobře. Samozřejmě, tak teďka se teda podíváme na ten accessory, ještě než se vrhneme na to hlavní. Je tam úplně to klasický, co najdeme u WR prostě kostek. Máme tu screwdriver. Máme tu do těch, ok, to jsem nečekal. Teď to je setting tool na to klasický můj setting systém a má ty nastavitelné magnety, tak proto tohle. A má to tyhle ty věci na ten even tensioning, aby to, když si to děláte přes ten screw, aby to bylo stejný. Pojďme si tu kostku rozbalit. Dlouho jsem necítil feel, sandy feel nový kostky teda, musím říct. A wow. OK. Tak first feel samozřejmě potřebujeme hodně jako, asi do toho rovnou hodím nějaký dub nebo uvidím, protože ten feel je to hodně suchý. Takže, čeho jsem si všiml, kostka je dosti smooth. Magnety jsou nastavitelný samozřejmě. Je to na jedničce. OK. Ale i tak mi přijdou dostatečně silný. Nebo nevím, třeba jednička ta nejsilnější. Podíváme se do boxu, co k tomu píšou. Má to matnej, plast, myslím, že matnej. A říkáte, proč to byla moje dream kostka? No. Podívejte se na ty internály. Je to prostě fialový. Wow. Corner cutting. 45 těžce. Dobře, podíváme se na setting systém. Center cap jde krásně odendat. Krásný design toho center capu jako vyndávání. Super. To si všímám, všeho. Je to samozřejmě maglev, takže nevím, jak to ukázat. Ten šrobáček se k tomu přilepí instantně. Internalizy jsou příjemně dosti složitý, ale jo, klasický moju jádro. Nastavování magnetů, to asi pravděpodobně bude něco podobné jako na Tornado V3, podle mě. Přestaňme kecat a dáme si solve. Okay, nevadí, plus 2, ale čím na mě ta kostka zapůsobila, tak je hodně velká jakoby stabilita. A je dosti smooth. Je to dosti suchý, takže do toho přidáme Lubestick Center 10, odkaz máte dole v popisku. Fift.cz. $15.96, ok, to je pod mým průměrem dosti, takže první dva soule si myslím, že naprosto ideální. Overall, hrozně dobrá kostka. A o tom feelu, tak o tom jsem slyšel u toho videa na Fiftu, kde dělali top 5 kostek prostředně pokročilé, tam se tato kostka objevila. Tam Tony říkal, že ta kostka má hodně dobrý feel a že se tomu člověku bude hodně líbit a bude si chtít jen tak třeba jí vzít do ruky a zaspomat algy. Tak, aby byla jak velice rychlá, tak stabilní. Navíc má velice příjemný plast zvenčí dílku, takže budeš mít pořád potřebu jí brát do ruky a jen tak si zaspamovat algy. Ano. Ano.
Měl pravdu. Už tu kostku mainu něco přes 2 týdny a mám pár jako takových zajímavých poznatků. První je, že od základu je kostka hodně rychlá. Jak jsem zmiňoval, tak se dá nastavit na všechny možné způsoby, rychleji, pomalu, což je u mojeho zvykem. Já do toho dělal moje klasický loop combo, Lubesix MT10, Traxxas 50 a moju V2. A ten Traxxas ještě přidal na tom, že ta kostka je o to víc smooth ještě. A dokonce jsem snídal i můj první sub 15 average of 5, takže o performance se tady vůbec nemusíme bavit. Tato kostka se řadí mezi takový středně spíš těžší kostky, váží 84 gramů. Větší hmotnost se ale obhajuje všem známým maglevem, byla to první kostka s maglevem. A má také nastavitelné magnety, což třeba teďka novější moju V9 nemá. Kostka má rozměr 55 mm a sedí, já bych řekl, že do všech rukou. Tuto kostku můžete sehnat na Fiftu za 749 korun, ale můžete sehnat i jejího levnějšího bráchu, což je vlastně úplně ta samá kostka ze samého roku, akorát je o 50 korun levnější a nemá v sobě maklev, akorát klasický pružiny. Tuto kostku jsem též zkoušel a není v tom až takový rozdíl. Odkaz na obě dvě kostky budete mít dole v popisku. S touto kostkou brzy udělám i 100 solvů najednou, abych ukázal potenciál této kostky a jo, takže buďte ready a doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud ano, plesněte tam like, určitě i odběr a připojte se na Discord server CZSK Speedcubing, opět odkaz máte dole v popisku, skvělá Speedcube komunita tam je a já myslím, že to je všechno, uvidíme se u dalšího videjka, čus.